kombinujeme fyzickou kondici ve formě pohybu na výškách, lyžecké přípravy lyžařské a zároveň určité tréninkové jednotky budou v hale. V zahraničí tam žádná taková zimní příprava na běžkách neexistuje. Zlín tu zimní přípravu udělal. To je jak v pohádce tady. Mazání je velmi potřebné, jak zevnějška, tak i vnitřka. Trať je ideální nahoru dolů, takže chvilku šlapeme do kopce a chvilku se vezeme, tak jak to má být. K běžkám mám pozitivní vztah, protože v mládí jsem dřív jezdíval trošku, nebo se snažil jezdit a líbí se mi to ten sport. Fantasticky, nádherné počasí, je to jako v pohádce, příjemná atmosféra. Dobré je to, dobré. Zatím to furt funguje. Nejkratší cestou to vzali po mém pozemku, ale což to nevadilo, prostě já jsem se ptal, kdo to je a oni mi říkali, že jsou ze Zlína. Trochu jsme z toho soustředění měli obavy, protože s tím nemáme zkušenosti se zimním soustředěním. Bylo to pěkně zorganizované, pěkně vymyšlené, počasí nám vyšlo, zapojili se i naši funkcionáři, trenéři a tak. Takže jsi to užíval a byl rád, že na čerstvém vzduchu. Životosprávu hráči zvládají na jedničku.